Čau lidi. Čau, tady Brosáci. Vítáme vás u nového videa. Dneska jsme tady bohužel bez Fíly, ovšem to má svůj důvod, jelikož zítra slaví své narozeniny, tak jsme se rozhodli, že mu dneska upečeme dort. Taky vyzvedneme v průběhu videa i dárek, což se dozvíte asi až na konci videa, ještě uvidíme. A specifiku, jaký dort děláme ještě pro Fíly. Jo, dneska jsme se rozhodli udělat takzvaně zprostřena čískej dort, neboli chese kake, neboli cheesecake, neboli sírový dort. Merry Christmas. Merry Christmas. Takže doufáme, že se video užijete a jdeme na to. Jdeme na to. Takže jedeme do obchodu? Jo, jedeme. Tak čau. Tady teďka někdo prochází, to nemůžu přečit do toho. Je. Bro, je soudy. To mohla být reklama na Lidl, ne? Filipe, chceš granulky? No nic, Maty, budeme potřebovat maskarponko, pavouček, nebo tvaroh, tvaroh, sušenky, ovečné a lotusky. Okay. Ještě něco? Sušenko, ne? Všechno. Jakou svačku ještě? Svačku? Tady je nějaké, co teď? Cože? Hej, dívejte se na to. Co? Kámo, tak to je neskutečný. Okay. Shout out to Lidl. Pojď. To je zima do prdela. Dobré, dětičky, lidičky, máme všechno. Nyní se můžeme přesunout pro vyzvednutí Fílova dárečku. Splňem to? Na jaký dárek bude, si musíte počkat, až to bude Fíla, ne? Až to celé rozbalí. Nebo mu to dáme s tím dortem? Ne, to ukážem. Ukážem. Ne, jo. Dáme to jako překvapku. Okay. To bude taký tak mysterious. Jo. Uvidíte, tak co jo, jsme celé vykoupili, jdem. Lidičky, pro více kontentu sledujte. Hero, lemeno, co? Nic vyzvednout Fílovi dárek. Jo, tam se nechci krásně. 7? 8. H5. Ne, to ještě bude v krabičce. Tak to vezmu. Tak lidi, jsme zpátky doma. Toto je Tom, neboli náš kameraman Tom. Náš kameraman. Dostával za to úplně nic, ale může se s náma kamarádi, tak aspoň něco. Dneska nás tady bude natáčet, nebo spíš bude nám tady pomáhat při pečení, neboť viděli jste naši zručnost při pečení. Takže asi víte, že nejsme úplně cukráři jak Adélka, šokoládek Adél. Takže potřebujeme trošku pomoc. No a já bych se na to vrhnul. Všechny potraviny jste viděli, co jsme nakoupili. Nějakým kouzlem se tam prostě zjevili. A my jsme akorát pobrali a šli. A myslím si, že se na to můžeme vrhnout. Absolutně neznáme recept, takže to budeme tak tahat nějak jako z hlavy. Mě má už párkrát pekl. Takže nějaké zkušenosti tam budou a můžeme se na to vrhnout. A jdem na to. Jdem na právě Fílovi narozeninový dortík. Nazdar. A co je? Takže tím splníme. Musíme roztopit ještě mlíko. Teda mlíko. Maslo. Tak to roztopíme tady. Kam, do čeho to mám dát jako? Do té skleničky tady. A kolik? Lžíci. Lžíci, no. Vánoční písničky bych si říkal. It's Christmas time. It's Christmas. It's Christmas time. Crisis. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ty to mám chuť úplně víš už na nějaké cukrový, tyjo. Dal bych si nějaký... Co to je za, co je vaše nejoblíbenější cukroví? Hlinecké, kámo. Jo, tak to je hrozně basic. Můj perník. Ne. Ještě asi jeden dej, Montez. Co? Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. To je za zvuk, kámo, tak kdyby tam někdo letěl tady, mám. Šupej! Kámo. Já si to dáš, to rozmixuji. Ne, když to se tak hezky, víš co, do sebe. No, to bude právě lepit. No, tak jo. Projedeme to. Uvidíme. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas.
Co je, vole? Tak Míša pro psa, kámo. Kámo, hrozně bych se to dal teď, no tak. A už bych to kýbloval. Hele, když tam dáme víc masla, jak se nic neposereme. Já jsem vždycky chtěl hrozně všechno ochutnávat, kámo. Já jsem třeba v mládí byl úplně jako z něj degustant, kámo. Já jsem třeba předtím, když jsem si umyl ruce, víš, mýdlem, tak jsem si k tomu mýdlu otevřil. Wow, pozor, trošku si nevyměknu. Můžu tam dát? No, můžeš. Fakt, jo? Jo, ale bys to tak. Pomalu to tam to. Do těch stran, no, hlavně. To musí být aj po stranách, ne? Lehce, no. Dívej, natlač to tam a začni to jakoby udusávat. Fakt, jak říká Atilka, to musí být beton. Tady se můžete podívat už na naši vymáslovanou formu. Hej, na dotek. Však na to. Uměli jste si ruce, doufám. No jasný. Vyhřejeme si tady troubu na 180, ne? Jsme říkali. Jo. Yeah. Čekaj, 150. More, jak má poznat 180? No, tak počít 180. No, vajca. Citronovou šťávičku, vanilku, a nebo vanilkovou pastu. Vanilku. A co ten palouček? A palouček a to smícháme. Pavouček. Z mascarpone smícháme. Až nakonec. Aha. Až uděláme tu okay. Pečnou formu. Jo. A pak uděláme jakoby to, čím to zandáme. A to bude bolt. Pemina. Okay. Hej, tohle to nerozjebíš. Co? Můžu to použít? No však to třeba? Máš na ten tvarok. Kde máš? Porazme tenhle. Díky Lidlu a díky... Fuuu. Jak se jmenuje? Shoutout Luboš Bajlador, že mi dal... letákový tip na... Jo, to je ten zápek. Kámo. Dá mi letákový tip na to, že půl kila v Lidlu stojí 29 korun. Kamo, na co potřebujeme ženský, mi řekl. Konečně se nechopili pořádný práce, jak by řekl správný boomer. Tři díry už máme. Teď už se nám ženy upojit. Lidefr, jako kámo, když si chlap dokáže upéct, to už je známka toho, že se sám o sebe postará, ne? Podle tak. Jedna máme skořápku. Taký to černý, že tam je? To není, to je ten zárodek. Ne. Jo, to je zárodek, no. Placenta. Banger. Klidně bych tam dal ještě vanilky, co? Ukáž? Jo, že? Let me try. Dejte víc, kámo. Mare, nezežer to, ale... Už to chmelí. Jo? Už to lepší. Kámo, je to dobrý. Chutná to fakt dobře. Jako jsem pyšnej do nás, chlapi, jako... Kámo, je to fakt dobrý. Pičo. Je to fakt good. Počkej. Ne, ten neber. To máte za široko rovno, panu. To je dárek pro Filipa. To je pro Filu. Dej, a pak to zase rozetři. Musíme trošku rozetřít a nějak vytvarovat. Udusat. No to nenapadlo, no, že jsme tam mohli trošku víc vydlabat. No tak jako good, kámo. To bude jenom na spodku, to nevá. Ta je udržka, absolutně vůbec. Hezký bundex.
hrdinu, já jsem absolutně zvědavý, co jako teď děláš. Kamo, to nemyslíš vážně. Kamu, že jsem to tam vytíral teď jak čurák a ty tam dáš tohle a to se tam začne připalovat. Ne, začne. No začne. Začne. My se nedávali to maslo až nahoru. To se tam připálí. Tak to už je. Dejte 2000 lajků lidi a natočíme prostřena. Tak jo, ready? Bomba. Tak jo, jdeme ještě teda na to mascarpone. Nevím, zkus to. Kamu, nikdy jsem neměl mascarpone. Ale ono to je taky bez chuti, podle mě. Já myslím, to úplně stejně. Možná je to trošku cukříku. Trošičku. A když jsme rozještění. Já si dodám asi session s Ebony Princess. Dobré, tak jo, ukaž mascarpone. Big chill. Vypadá to asi nějak takhle. Celkem good, chutná to. Chutná to fakt dobře. Dobré, tak vidíme se, jak nám trouba dopeče, jak nám dortík stuhne, což bude snad do večera. My jsme tak v půlce, ne? No, takže je to tak. No, už máme tak 70%. To se zapeče a pak už na to dáme jenom to. Tohle. A pak necháme to zapeče. Posit, ne? Hej, kamo, nesahej mě na moje koze. Proč? Protože mi tam padí. No? Nemáj. Kamo, nemůžu. Nemůžeš! Ne, protože bys to dělal, kamo. Protože, hej, kamo, já už ani holkám. Já už ani holky nenechám, kamo, si sáhnout na kozy kvůli tomu. Jasně! Kam já se to už štítím. Guys, řekli jsme zjistili, že máme trošku fuck up a Fila má narosky dneska. A je to z ní hrozně, kámo. Bude to špatně odpočítali. Bohužel jsme se koukli špatně do kalendáře a zjistili jsme, že už to má dneska, takže musí asi pospíšit. Musíme valit. Není čas, ztrácet čas. Co nám zbývá? Dort máme už tuhlej. Teďka pouze na to... Co to je? Mascarpone. Teď dáme mascarpone, teď už to pouze potřebujeme pavouček, pavouček, která, jak říkám tady, nejste. A necháme to stuhnout. Tak jo, dortíček už máme ready to go. Necháme ho trošku vyležet venku, ať pěkně skladne, stvrdne, ať je to bomba. No a pak uvidíte reakci Fíly. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Filipe, hodně štěstí, zdraví. Nesměl nám stuhnout dort. Bro, nemáme svíčky, nemáme stuhnutej dort, ale zítra už to bude k jezení. Vy jste takový blzí. Jsme se na to zapomněli, že ty blzí. Všechno nejlepší, bro. To je všechno. Jaký ho dám na stůl? Já jsem jel z ulice, ne? No. A říká, hej, ty vole. A teďka jsem se vrátil do ulice a říká, piče, to auto tu nebylo tam vzadu. A říká, je to ono nebylo. No bro, ale jsi nemyslel, že jsme přišli na lehko. Piče, tak, já jsem zrovna bordel. Tak dáreček na tebe čeká v posteli. Víš, jak jsi říkal, že máš problém si najít přítelkyni? Kámo. A víš, jak jsi říkal, že máš rád takový ty tmavší pleti? Tak jsme to vyvážili. A najali jsme ti kurvu. Kamaráde, tak tě poslechne na slovo. To řekneš a ta to udělá. Co si děláte, píču, nebo? Kámo, to jste se... Vem si ji, běž si ji osedlat. Víš se na hero, hero. Jo, to jsi úplně posrali, ne? Dělej, skoč tam. Dělej. A nemají, nemají si ho potáhni. Pojď se na ní celou. Kámo. Nic nemá, už jsme jí říkali, ať se slekne. Kámo, to si děláš pičule. Vrágo. Ty se úplně posrali, ne? Dělej, vlej na ní, vlej na ní. Dej facku, dělej. Já víš, jaký to bude styl, až bude v obýváku někde. Prostě čumkám, jsme v obýváčku, si takhle bude chillovat prostě někde.
Vždycky, když přijde k nám hosti. Představ si, víš, co nám přijde oblečeno, víš, hezky, tak na videu s náma. V našem merči. Já to bude figurina na náš merč. No však jo, a nemusíš hlavně už hrát holku na videích. Už máme. Budeš dělat jenom dubbing. A máš to pedevo. No, tak bych zložil tam ty dole. Ebony Jamal. Ebonka. Jamal. Jamal. Hej, Fezi, budem fakt říkat Jamal. Jamí! Moje, ty vždycky přijdeš do pokoje a lekneš se. Hej, kámo! Hej, kámo, já jsem měl v pokoji. A já jsem jenom šel, tka tmaže, a tyka jenom vidím nějaký tvar, ne? Říkám, co to je? Jsem se vůbec posral, kámo. Kámo, ale jako, jestli se zbudím. A to tam můžeš najít boxovat, ne? Podrž se. Já si no, hej, dej, flakni. Kámo, to máš jak... No, dej. A co když to urveš? No, neurveš. Neboj se. Já si myslím, že tahle facka tomu nic neudělá. Kámo, a jak? Uvidíš video. Kámo, no, fakt se na tom vybí. Normálně fakt. Pičo, dej. Kámo, co to vydržíš? No, tak to nebys viděl, co to vydrží. Ale tak takhle do toho nedáš? Jo, co těme. Dobrej, že? Kvalita, vole. No a víš, co největší prdel? My jsme si mysleli, že ty narysky jsou zítra. My jsme se, já jsem jel za to, já to úplně plánuju, víš co, už týden dopředu. A říkám, hoši, ve čtvrtek tam budem a hotovo. Dort ready, dárek ready, všechno ready, úplně vypočítaný. A teďka víš co, my jsme dneska začali dělat ten dort, přijdu domů. A říkám, mami, dneska jsme dělali ten dort, dárek už máme všechno už ready, jenom to musí stuhnout do zítřka a jsme ready. A mamka, ty ale počkej, však 6. je dneska. Co půjdem do kalendáře, kam pičo, ne. Tak jsem obvolával všechny, kámo, konexe, co jsem měl, bylo, aby se to stihlo. Byly 4 hodiny, jo, a on. Hej, no, víš, Fila má nakonec narazky dneska. Hej, já fakt jsem se dělal do toho kalendáře a měl za to, že kámo, 6. je zítra. Nevím. Já už jak jsi psal jenom ty sekře, že hej, jdi mi prosím tě číslo na tvojí vládu. No však, já jo. Já jsem jí volal, vole. Pičo, úplně chudá, kámo. Ty máš na mě číslo. Už přes Messenger. Jo. Teď už mám telefon na všechny. Rodina. Jsem rodina. Tak jo lidi, jsme na konci videa. Chvíli by se dárek líbil. Kolik že ti je? 18. Po čtvrté. V Robloxu? Mentálně jinde. Mentálně jinde. Ne? Snad se vám video líbilo. Dejte like, odběr. A napište do komentářů. Jak se mám jmenovat? Přesně tak. No jako my už své jméno máme, ale pokud tam bude nějaké jméno, co se nám zalíbí, ještě víc, jak Jamal. Jo, nemůže být Jamal. Jo, bude to Jamal. Aspoň Jamalia. Ne, Jamal. Dej, klučičí jméno. Není, kámo, vyhledej si to. V africkém slovníku. Jméno. Hej, hele, tak to bude mužatka. No, pojďme se zhodnout, že to bude mužatka. Fila, pícháš mužatku. To nezní tak hrozně. Loučí se vrtáce. Čau. Ona mi sežrala úplně prsty. 4. Jako kámo, jakože my jsme ho museli vyzkoušet, víš co, aby jsme věděli, jestli to je dobrý tip.